Tak děcka 3 kolečka. Ale běžím. Ruce! Neběhat! Chlapci, ruce! My jsme se měli na Ruce! Ruce! Ale nástup! Jirko, pohni sebou! No ale nástup, soupneme si! Tak teďka budeme hrát hru v táboře. Bude se běhat. Trochu. Tak jo. Kolik chceš? Hodně, prosím. To ti stačí, lidi si však přidat. Jaký chceš jogurt? Hrnkovej. Mám i nehodový. Vylezte z těch stanů! Chceš buchtu nebo jogurt? Buchtu. Jo, buchty došly. Máme i jogurt. Tak vidím tady adepty na služební oddíl. To ne, to... Nemůžeš vyhodit šnicl. Marodi! Léky! Do venkovní jídelny! Tak doufám, že jste si všimli, že se ochladilo, tak se podle toho koukejte oblíc. Všichni dlouhasy, dlouhý rukávy a vyměňte si ty boty a ne ty pantofle, co máte na sobě. Pevný boty musíte mít. Zaštěrovat stany! Neseďte na tom zábradlí. Vylezte z těch stanů! Nabít! Tak nás čeká výlet. A nezapomeňte, je přísný zákaz nákupu energetiáků. Tak, teď máte rozchod, můžete si jít nakoupit, nakupte si rozumně, ne žádný klanta, bramburku a kol, ať vám zase není večer blbě. Co děláš, ty vole? Aha, dej si 10. A dej si 10. Jo, a dej si 10. 10. 10. A dej si 10. A večer budeme hrát večerní hru, to bude teda tady v táboře. No to je asi všechno k programu, máte ještě někdo něco? Prosím vás, kdo máte ty lahvičky z výletu? Vymejte si je. Prkínka jsou zase celý počuraný, takže od teďka si k tomu všichni budou kluci sedat. Neseďte na tom zábradlí! Vy už se zase jdete vejít? Prší! Pláštěnku!